Další začíná akce. No, tak co zkusit dneska tohle? Šéfe, už je s váma? Nevím, jak se? Já už jsem tady, ale. Tak co tam leje, šéfe? Nafta. Jo, no to snad ne. Tak kolik tam tankuješ, chci říct? Litr, ať nejsme těžký. No to pláno. Ne, ne, špatně. Vyloučeno. Den dobrý. Good ride. Další, vítejte. Si dělám něco půjček. Půjčíš mi to pak na sprint. Když mi koupíš dvou motu. Hej, tak ty to mě na autu rozumíš, ty mi to tady budeš komentovat aspoň. Čelička. Kabriolet přijel. Šéfe, komu zaspíšete? Jo, takhle, tak to jo, tak to jo. Taký modrý. No. To by se dalo. Tady už se to sprintuje, mám pocit. Takže děti, kdo má zájem, vyhrát nějaký pohárek. Měl bych. Vemte si papír, namalujte BMW znak. Já vás taky zdravím. Ale proč ne?
My jsme si přivezli tady nějakou ukázku z automatických převodovek, což já tady takhle rozložím. Mám tady úžasného kolegu, který se jmenuje Honza Král a je to náš guru na převodovky. Ať to nejsem sám. Pojďte blíž, kdo chcete něco vidět nebo slyšet, protože tady máme nějaký ukázky toho, jak vypadají hydromníče, převodovky a věci s tím spojené. A pojďte, nestříte se. Kde se můžete krásně podívat, jak to mě vypadá, když ho chcete opravovat. To nechci, to nechci. Bez toho ani bez toho nám tu pohodu. Já se tam bojím. A jak to vidíte, jak by vypadá, když to je vypadá, když to je vypadá. Přijde jde, čau. Už mě bolí nohy. A co vy? Rozumím. Stejný brzy, jak my. Pěkně teplej, super. Se člověk ohřeje. My tam nejsme, tam se nevím, co děje. On se vám nechto spálí. Jo, ale... Dobře. Tam byla, ale tam byl výstup. To je jenom koncák, je. Ano, to byla kuchle. Jenom koncák, jo. To je jo. Ale ne, ne, super sá. Jo, tak tohle už taky nechme. Ale já
jsem dělal furt třeba v polí. To tady není totiž 8.8. Žádná, jsme jediní? Jste jediní. Jako je tam pěkný zetko. Nezaklepalo se to, nekouře to to vůbec. Jakoby vybavově si fakt jo, cože? Tak, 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 t